ve druhé válce v Japonsku? Poručí umetectva. Zemřelo na to. Pravý jsem to vyhorazil definitivně. Nejprve jim vzali to nejstarší dítě a pak to nejmladší. Tak co? Susan, uděláte to, když jsi byla tak šťastná. No, bude to jenom chvilka. Já vás potom odvezu automobilem, oba dva zpátky do města, takže budete mít dost času, abyste se prošli kolem řeky a budete mít čas i na ty věci, co mladí spolu. No, tak vy vidíte, tak co, Ramušku, uděláte to. No, podívejte, to tu vypadá, stačí jsem do tvár potahu a máme to všechno přichystáno. Víte, já nevím. Opravdu se té Veronice tolik podobá. Bože! Jistě. Já když jsem vás viděla poprvé přijít do té restaurace, tak jsem si řekla, pane Bože, já snad vidím ducha a čím jste byli blíž, tím to bylo intenzivnější. Je Veronice tak podobná, že by spletla kohokoliv jiného, nejen chudáka, jestli. No ale říkali jste, že nám ukážete fotografii. Johne, to je pravda, my jsme jim slibili tu fotografii. Zajdi ke si do pokoje a přines odtud nějakou fotografii, ano? Ano. Johne, vem tu velkou, tu, co dělal fotograf, ano? Ale vždyť ty víš přeci jako... No, jste mi měli obrazen na ty, jak stojíte tady uprostřed pokoje a do široka se usmíváte. Řekněte, Susan, opravdu žádná část vaší rodiny nepochází odtud. No, opravdu. Rodiče ti se narodili v Ohio a prarodiče ti jsou